Mnoho lidí se na mě obrací o radu, když si přeje zlepšit tu či onu oblast vztahu či života. Co dělat, když nám to ve vztahu neklape? Co dělat, když intimní život je na bodu mrazu? Co dělat, když si partner nebo partnerka našli milence? Co dělat, když se pořád hádáme? Co dělat, když jsme se odcizili? A zatímco se všemi těmito tématy lze pracovat často mnohem snáze, než byste si mohli myslet, tak ještě lepší, než se soustředit na spravování vztahu, je jedna věc, alespoň za mě, mnohem, mnohem důležitější. Pochopitelně, pokud jsme se ocitli v nějakém náročném životním období, tak hasíme požár. Partner či partnerka si našli někoho jiného. Nebo máme takové hádky mezi sebou a takové napětí, že nám školní psycholog řekl, že už bychom se sebou měli něco udělat, protože naše dítě má ve škole problémy. Nebo jsme spolu 10 let a za posledních 6 let jsme spolu spali 2x. To všechno jsou reálné situace, reálné dotazy, které mi chodí. A existuje k nim klíč, existuje k nim řešení. To je to, co dělám na kurzech pro páry, co dělám v online programu Tajemství šťastného vztahu. A někdy je to tím, že pracujeme na vztahu jako takovém a někdy je to tím, že pracujeme se sebou a svými vnitřními tématy. Ale já dnes nechci mluvit o kurzech pro páry. Chci mluvit o něčem, co je prevencí, abychom se do takových situací vůbec dokázali dostat a proč se do nich dostáváme. To, proč se dostáváme do bolavých situací, velmi souvisí s naším vnitřním nastavením, že jsme zvyklí mít určitou úroveň dramatů a napětí v našem životě. A když by se nám začalo dařit už moc dobře, tak se můžeme zaleknout a honem si nějaký problém vytvoříte. Možná to taky znáte. Jste na dovolené s partnerem či s partnerkou, je to krásné, je super počasí, byli jste na výletě, jdete na večeři a šup, pohádáte se. Pohádáte se nad nějakou maličkostí, na něco si vzpomenete, co se stalo před pár lety, a nebo se zadrhnete na nějaké hlouposti, která se stala zrovna ten den. A nebo si vzpomenete na to, co se děje doma, jestli jsou v pohodě děti, které jste nechali na hlídání, a nebo jestli je všechno v pořádku v práci a zatímco vy jste na dovolené, se nezhroutí vaše firma nebo projekt, na kterém pracujete. To znamená, že máme tendenci si do života vnášet drama. Jako jednotlivci i jako společnost. Jen si vemte, jak dlouho dokážeme jako lidstvo být v míru. Kolik let, kolik desítek let trvá, než se objeví nějaké další napětí, revoluce, války. Je to stále znovu a znovu, co svět světem stojí. Jo? Nebo ekonomický růst. Máme období ekonomického růstu a pak propad. Jako kdybychom se nedokázali uvolnit do toho, že svět může být v pořádku a že my se můžeme mít dobře. Ale tenhle začarovaný kruh lze překročit. Já to říkám proto, že je to hluboce zakořeněná lidská tendence vnášet si do života nějakou formu dramatu. Jako kdybychom se nedokázali posunout za určitý skleněný strop našeho blaho bytí. Jo? A tím myslím bytí v radosti, bytí v blaženosti, bytí v lásce, bytí v hojnosti. Jako když je nám najednou nějak dobře a my si říkáme, tady musí být něco divně. To ani není možné, že by to bylo takhle dobré. Schválně zavzpomínejte a i sdílejte do komentářů, pokud si vzpomenete na nějakou takovou chvíli ve vašem životě, kdy vám bylo tak dobře, až vám to bylo podezřelé, a pak se možná stalo něco, čím se vám to pokazilo. A tohle zná každý z nás. A já se trošku usmívám, protože přemýšlím, jak to mám třeba u sebe. A několikrát jsem si všimla, že
Třeba když jdu na masáž, a která je obzvlášť dobrá, moje tělo je obzvlášť uvolněné, svaly se rozpustí jako máslo a je to skvělé. Přijdu domů a tady zažiju nějaké drama s dětmi. Děti se hádají mezi sebou, soupeří o něco, kvičí, protože jsou přetažený. A já vlastně z toho, jak jsem byla velmi uvolněná, tak se dostanu znovu do toho tělesného napětí, které jsem měla před masáží. Sama jsem si toho už tolikrát všimla a říkám si, to je fakt zajímavý, ten vzorec se opakuje znovu a znovu. Takže první klíč je, že my rozpoznáme určité vzorce, které se dějí v našem životě. No a ve chvíli, kdy je rozpoznáme, tak máme mnohem větší svobodu s nimi pracovat. A jedna ta rovina je, že si pro sebe děláme novou základnu, novou emoční základnu, pozitivní emoční základnu. A k tomu bych vám doporučila asi dvě cesty. A jedna z nich je, a kdo mě sledujete nějakou dobu, už jste určitě slyšeli o přepisu limbického otisku, což je 5-hodinový mini workshop s vedenou meditací, která jde velmi do hloubky a která pomáhá překódovat to naše vnitřní nastavení na určité drama, na určitou bolest, na určitý nedostatek, na pocit osamělosti. Všechny tyhle zkušenosti se do nás zapisovaly v našem dětství, kdy například rodiče nás nechali o samotě, po porodu jsme byli o samotě, jeden z rodičů odešel, a mezi rodiči bylo napětí a tak dále a tak dále. Jo? Ten život, tak jak se děje, málo kdy je stoprocentně ideální a my zažíváme řadu bolestivých zkušeností, ze kterých můžeme mít tendenci si udělat takovou svoji základnu a pak znovu a znovu vstupovat do stejného prožitku bolesti i později v životě. Jo, pokud jsme například jako děti zažívali pocit osamění, je dost možné, že i ve vztahu s partnerem budeme prožívat pocit osamění. Jo, že jsem na všechno sama, není tady se mnou. Ale přitom to jsou naše dětské pocity, které jsme si do sebe uložili a později v životě se jenom utvrzujeme, že máme pravdu. Takže to je ta hlubší vnitřní rovina, nad kterou ale my máme moc, pokud se rozhodneme, a můžeme překódovat, přenastavit to svoje vlastní vnitřní nastavení na té hluboké úrovni. A to je rovina, kdy já tomu říkám, že tvoříme v minulosti a vlastně pracujeme na tom, aby se zlepšila ta naše životní základna a abychom se dokázali uvolnit do radosti a potěšení. Jak říká jedna z mých učitelek Elena Tonety, která založila přepis limbického otisku, rosteme skrze bolest a utrpení, dokud se nenaučíme růst skrze radost a potěšení. A přepis limbického otisku je jedna z krásných forem, jak to podpořit. O čem chci mluvit, ale ještě navíc, je to, a to je velmi, velmi důležité. Jak jsem říkala, lidé se na mě obrací se vším možným. Obrací se na mě samozřejmě, když jim teče do bot, protože řešíme věci, když nám teče do bot a neřešíme tolik, když se máme dobře. A to je právě ta chyba, kterou děláme, že vlastně hasíme požár velmi často, ale nejsme dost proaktivní, to znamená, to není jenom prevence. Prevence je, aby se věci nepokazily. Proaktivita je, že tvoříme život tak, jak si ho přejeme mít. Že nad tím aktivně přemýšlíme, když je nám dobře. A přemýšlíme nad tím, i když nám není dobře. A nezaměřujeme se jenom na to, co v našem životě není dobře, ale zaměřujeme se na to, co si přejeme, aby se v našem životě odehrávalo. A to je za mě naprosto klíčové. Pro mě osobně je to ten důvod, proč jsem v životě na místě, kde jsem. Proč dělám práci, která mě naplňuje a dává mi smysl. Proč jsem spokojená ve vztahu a v rodině, kterou jsme vytvořili. Proč jsem spokojená s místem, kde žiju. A cítím velkou vděčnost za to, kde v životě jsem. A samozřejmě to tak vždycky nebylo, protože na tom začátku té mojí cesty seberozvoje a vědomého tvoření vlastního života jsem v mnoha ohledech ani ne tak venku, co se týká těch venkovních podmínek,
ale vnitřně nebyla tak spokojená a uvolněná, jako jsem dnes. A protože jsem nebyla, tak jsem na tom pracovala a zkoumala jsem cesty, jak to udělat, jak to zařídit. A vlastně jsem vědomě projektovala, vědomě jsem tvořila ten svůj život. Opravdu jsem přemýšlela nad tím, jak si přeju žít, kde si přeju žít, jak se chci cítit, co chci tvořit. A začínalo to i tak, že jsem věděla, co nechci. Například nechci pracovat v nějaké práci od do a pracovat na něčem, co mě osobně nedává smysl. To si pamatuju, že byla taková centrální myšlenka moje, když jsem studovala a říkala jsem si, no tohle hlavně nechci. Ale samozřejmě říct si, co nechci, je pouze odrazový můstek, protože pokud bych u toho zůstala, tak myslet na to, co nechci a čeho se obávám, je velmi dobrá cesta k tomu, abychom to přesně žili. Protože kam jde naše pozornost, tam jde naše energie. A pokud my cítíme svou pozorností to, co si nepřejeme, co nechceme, tak ono to narůstá, ono to bobtná, ono to sílí v našem životě. A proto je to opravdu jenom odrazový můstek. A já zjistím, co nechci a pokládám si tu otázku oka. Takže, co chci místo toho? A já jsem díky Bohu si tuhle otázku začala pokládat už poměrně brzy a věděla jsem, že chci dělat práci, která mě baví, která mi dává smysl, která mi zajišťuje dostatečnou hojnost na to, abych si mohla dovolit žít takový životní styl, který mě dává smysl. A do toho na začátku patřilo i to, že můžu jezdit na semináře za učiteli, kteří mě zajímali, od kterých jsem se chtěla učit. Že mám na tu cestu, že mám na kurz a že mám na bydlení po té cestě. A samozřejmě dál a dál se ten seznam toho, co si přeju, rozvíjel. A já jsem už před desítkami let pracovala s tím, že jsem projektovala, co si přeju žít. V roce 2005 jsem v této oblasti vedla první seminář a od té doby vedu stále. A právě dnes pro vás mám pozvánku do kurzu Jak žít své sny. Je to online kurz, ke kterému máte přístup na několik let. A proč vás do něj zvu právě teď? Protože pouze občas v tom kurzu dělám živý doprovod. Co to znamená? Odpovídám na vaše otázky. Poskytuju podporu v uzavřené skupině. Žijeme z dynamiky vzájemné podpory, protože ta skupina má svou sílu a vy se můžete inspirovat od sebe navzájem. Pomáháte si navzájem překročit svá omezení, svá vnitřní omezení. A je to nádherný proces, který nám vždycky umožní vykročit z toho, v čem už se pohybujeme, co je pro nás známé. A můžu vám říct, že je to opravdu jiné, když si tvoříme své přání, své cíle a děláme to v té své bublině. A když to děláme s doprovodem v energetickém poli dalších lidí a pod vedením. Nám to pomáhá vykročit z toho našeho prostoru, vidět nové možnosti, vidět nové obzory. A tohle potřebujeme, jinak se točíme v kruhu toho, co už jsme zažili, co už máme prochozené, co už je nám známé. A když vědomě tvoříme něco nového v našem životě, tak je velmi užitečné, abychom protrhli tu bublinu toho, co už známe. A i k tomu ten seminář slouží. Je uspořádaný tak, že v něm předávám mnoho různých nástrojů a společně procházíme cestu, jak si zažít a zjistit, co opravdu chci ve svém životě. Kde jsem a kam chci jít. Kde se nacházím v různých oblastech mého života. Partnerství, finanční hojnost, seberealizace, místo pro život a další a další a další. A kde si přeju být. A pracujeme jak na té racionální úrovni toho, co si uvědomuju, tak na úrovni srdce a takového hlubšího cítění a aktivace své vnitřní moudrosti a intuice. To znamená, že ty zprávy a vhledy, které k nám chodí, mají opravdu velkou sílu. A pak se učíme, jak si to, co si přejeme, naplnit. A já říkám, že tady máme dvě cesty. Ta jedna říkám magická a druhé praktická. Ta magická je, že pracujeme s tím,
že se otevíráme něčemu, o čem vůbec nevíme, jak si to můžeme naplnit. A aktivujeme své vnitřní zdroje, aktivujeme svou energii, která má obrovskou moc. Otevíráme se něčemu, co je nad rámec našeho racionálního uvažování. Ale pak je tu i cesta praktická, která tu magickou dokáže nádherným způsobem podpořit. Proto se i díváme, jak svá přání ukotvit nejenom v magickém rituálu, ale jak je ukotvit i v naší každodenní realitě. A to je za mě klíč k úspěchu a rychlosti, se kterou se naše přání plní. A já vás chci ze srdce pozvat, abyste, pokud vás to láká, vstoupili do programu Jak žít své sny. A začínáme 3.2. a ta skupina bude otevřená o něco déle. Ale je moc krásné si to projít v té dynamice spolu s ostatními a hlavně zastavit se a dát si ten prostor pro vnitřní tvoření. A já vím, že spousta lidí má takové nastavení, že si řeknou, já na to teď nemám prostor, teď bych neměla klid se tomu moc věnovat, teď se v mém životě děje tolik věcí, že bych tomu programu nestihla moc dát. A to je právě ta past. Protože my jsme zase u hašení požáru. Jsme často zaměstnaní věcmi, které jsou v našem životě přechodné, dočasné a nepodstatné, ale naplno vytěžují naší energii a pozornost. A co to znamená? Dám nějaký příklad. Můžou to být i takové maličkosti našeho života, jakože, já nevím, odmýváme hrnečky ve dřezu, skládáme prádlo, věnujeme tomu hodně hodin denně a tyto hodiny bychom mohli věnovat něčemu úplně, úplně jinému. A já vím, že si řeknete, no jasně, ale kdo to umeje, kdo to poskládá? A to je právě ta past. Protože my, když se zachytíme do toho kole té aktivity, která se často opakuje znovu a znovu a znovu, anebo máme opravdu v životě události, které potřebují extra naší pozornost, někdo z naší rodiny potřebuje větší podporu, nebo nějaký projekt v našem životě, nějaký pracovní úkol vyžaduje víc našeho času. Ale to je právě ta past. Protože je to spíš návyk mysli být něčím zaměstnaný nebo zaměstnaná. A i když už tu situaci vyřešíme, tak se objeví něco dalšího, co nás zaměstná. Protože to je vnitřní návyk. Je to vnitřní návyk neudělat si prostor na dosednutí, neudělat si prostor na sklidnění. A proto se v našem vesmíru objevují další a další věci, kterými se můžeme zaměstnávat a které můžeme řešit, anebo dokonce hasit. Proto znovu zdůrazňuji, jak podstatné je, a z mojí zkušenosti to můžu doporučit na 1000%, vytrhnout sebe z toho kolotoče, toho dění, co běží zleva, zprava, řeším a tak dále. Zastavit se a dívat se periodicky, pravidelně, znovu a znovu na to, jak si přeju žít, co si přeju tvořit. Spojit se s tou hloubkou svého srdce, spojit se i s tím vnitřním hlasem, s tím, co hluboce v nás je uloženo a touží po vyjádření v životě. A sem patří i naše sny, naše vize, naše touhy, které my někdy odsuneme na takové to až jednou, až na to, až se tohle vyřeší, až děti odrostou, až skončí tenhle projekt, a až se přestěhujeme do většího a tak dále. Ale to až bude vždycky až, i když se pak objeví jiné důvody, proč to bude o něco později. A proto s tím vším, jak moc jsme třeba zaměstnaní a jak nedokonalá je ta aktuální situace, je za mě pro ten proaktivní způsob života důležité se zastavit a věnovat svoji pozornost tomu, co si přeju tvořit, co si přeju žít. A jakoby oživit ten vnitřní hlas, který je tam vždy pro mě připravený. Podpořit svoji sebedůvěru, vykročit z těch limitujících přesvědčení, která nás provází v životě a dovolit si jako roztáhnout křídla do toho, co je pro nás připraveno. Pokud tohle promlouvá k tvému srdci, tak neváhej a pojď se mnou vstoupit do Jak žít své sny. Já se na to moc těším, protože
Je to jeden z mála kurzů, kde opravdu vědomně vstupujeme do tvorby našeho života. A to znamená i do tvorby vztahu. To znamená prevence, a nejenom prevence a zachraňování, aby se něco špatného nedělo, ale tvorba toho, aby se dělo něco krásného. A když tohle děláme, když se například díváme i na to, jaký vztah si přejeme žít, jak si přejeme, aby vypadal náš intimní život, když tomu dáváme tu svoji psychickou sílu a záměr, to je to, proč se ty věci v našem životě nakonec dějí. A když tomu tu pozornost nedáme, tak máme velkou šanci, že se toho bude dít spousta dalšího a spousta jiného. A často nám to i ukrojí a sebere tu příležitost žít to, po čem opravdu toužíme. Takže i cesta za krásným vztahem není jenom o tom, že spravujeme, co se polámalo ve vztahu, ale že i pravidelně přemýšlíme a aktualizujeme si naší představu o tom, co to vlastně ten krásný vztah je. Jak by měl vypadat na úrovni komunikace, na úrovni doteku a intimity, na úrovni životního stylu a trávení času. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Moje pozvánka ze srdce k vám. Já se moc těším, protože pro vás i tohle video teď nahrávám v období, kdy už cítím, jak nabíhá ta energie blížícího se kurzu Jak žít své sny. A moc se těším na tuhle naší společnou cestu. Pokud tě to zajímá, přidej se k nám. Podrobnosti najdeš na mém webu denisapalečková.cz, kde si najdi, jak žít své sny.